A nejzajímavější tenhle ten závěr. Emočně logický kód je odrazem morálních, etických a mravních principů sociální skupiny, které jste členem. Uvědomte si, tohle to je klíčová věta toho všeho, o čem se bavíme. Protože jestliže většina společnosti je nastavena na spotřebu, neodpovědnost, ovládání, mocenskou strukturu, řízení a tak dále, pak jediným závěrem je, to je další zvláštnost, 90% populace se řídí tímhletím protokolem a 10% se řídí úplně jiným, jako kdyby byli mimozemšťané. Dokonce tenhle ten poměr 90 a 10 se zjistil u všech civilizačních okruhů. Takže zřejmě je to jeden z bezpečnostních protokolů. Ale pro vás to znamená taky jednu základní věc. Skutečně to vědomí je obrovsky silné, ty cíle společnosti hrají obrovskou roli a jestliže dnes mluvíte o udržitelnosti, chceme to zachovat všechno, co to je, tak se musíte zeptat, co chcete udržet? Dnešní společnost s bezuzdní spotřebou, neodpovědností, plýtváním zdroji, ničením přírodního prostředí, absolutní nelogičností v oblasti dopravy a tak dále, to chcete udržet? A nebo chcete vytvořit společnost, která je logická, která je založena na poznání, ve které informace je klíčovým faktorem, na společnost, ve které je znova obnoven dialog, lidskost, humanita, spolupráce,